Jasné, že v profesionálním sportu se nepije alkohol, ale jsou takové zvláštní výjimky potvrzující pravidlo. Neudělalo se ti špatně při tom příspěvku? Ne. V pohodě? Ne, já jsem si jenom všimnul takové zajímavé věci, že vlastně všechny ty příspěvky něco slavily, že jo, většinou. Mm-hmm. Takže jako já s tím nemám problém, já taky slavím, když uspěju. I s alkoholem? Poslední dobou to teda není úplně tak častý, ale i s alkoholem, no. Já to jenom uvedu na pravou míru pro ty, kteří nejsou úplně v obraze, že Michal nedávno napsal takový kritický tweet, když Mick van Buren dal hat-trick proti Teplicím a řekl, že to oslaví tak nějak po česku a že si dá možná pár piv na oslavu, protože druhý den Liberec má volno. No a strhla se po tom tvém příspěvku velká vlna kritiky na tvoji osobu. Udělal bys to znova? Napsal bys to znova? Určitě. Jo? Určitě ano. Já jako, mě se trošku zaráží, že všichni to vnímají, jako že ano, já jsem v těch komentářích ze 2/3, ze 3/4 dostal jako po nose, jako když to řeknu slušně. Ale na druhou stranu, když se podívám na ty srdíčka, že jo, ty lidi, co ten příspěvek likely, tak aha, těch je skoro jednou tolik. A když porovnám to, co mě přišlo jako soukromně, ty zpětné vazby, tak tam taky převládá jakoby ty pozitivní reakce spíš, jo. Takže ono může něco působit, můžou to nějak, ale mě spíš zarážejí třeba, já jsem potom následně odmítnul dva rozhovory do deníků nejmenovaných, protože se mě ptali, jestli se k tomu chci víc vyjádřit a jestli to nechci říct zpátky náhodou, to, co jsem jako řekl. Tak říkám, že vůbec ne, a že ba naopak už se k tomu nechci jako moc vyjádřit, protože si myslím, že takhle to má mnohem větší zásah do té společnosti a že se o tom mnohem víc mluví a když člověk jako o tom bude mluvit dál a dál, tak už bude prostě mlátit suchou slámou vozem a už to nebude mít takový takže ten efekt. Super začátek dnešního pořadu z tvého pohledu. tak já se tomu prakticky nevěnujeme. Já jsem to trošičku čekal, že to přijde. Jako, jo. A myslím, že Láďa Vízek má nabito, ne? Směrem k tomu. No, tam, když jsem viděl tu nominaci, tak tam jsem začínal jako si říkat, jestli to neodmítnu, to pozvání. Tak je to majitel pivnice, no. Láďo. Tak já nevím, já jsem myslel, že to řek v nějaký agónii nebo v horečce. Nic jiného normálního mě nenapadlo, ale my jsme byli zrovna v tu dobu u Hudlera na golfu s Haškem, se Sieglem, i Šmíca tam byl. A musím mu říct teď, co jsem provedl. Já jsem otevřeně volal Jirkovi Hamzovi, šéf trenérovi biatlonistů, aby mu dal ochutnat pivo. Protože podle mě vůbec neví, jakou má chuť a jak je to hezký po pivo. A kdyby mu dali třeba plzinku před tím terčem, tak ten terč by se mu zdal daleko bližší možná. Než možná i cizí terč. Možná i cizí terč. Ne, já si myslím, že tam byly silné slova, že generace, co má dokázat, když někdo jde na pivko. Prostě my jsme takhle vyrůstali v naší éře po pivu. Těšili jsme se, oslavovali jsme. Jsem zvědavý, jestli udělá ještě nějaký úspěch, jestli to bude oslavovat mlíkem nebo vodou, nevím. No jak jsi oslavoval svoje olympijské stříbro? Protože to taky byla probíhající sezóna, ne? Která ještě nekončila. Olympijský stříbro, tak já jsem se dostal ve 2, ve 3 ráno jsem se dostal na pokoj po dopingovce, po všech těch možných. Šel jsem na rotoped, protáhnul jsem se, ve 4 jsem šel do postele a ráno v 10 vlastně jsem stával a mě čekal další závod hned druhý den. A vlastně já jsem oslavil olympijský stříbro tak, že vlastně po olympiádě, když jsme cestovali domů, tak jsem šel do českého domu a tam vlastně partnerem českého olympijského týmu je plzeňský pivovar a tam mě učili čepovat pivo, tak jsem tu třetinku vypil, co jsem si načepoval. No, a je to tady. Já mu... Takže to bylo vlastně po olympiádě a to je přesně to, že o tomhle tématu se můžeme bavit dlouze a prostě v probíhající sezóně na konci ať klidně slaví každý, jak chce, my na konci sezóny taky slavíme, my máme prostě já mu musím říct, my jsme oslavili taky olympijskou medaili. Dokonce zlatou. Zlatou. A nenechali jsme nic náhodě, my jsme se zmastili hned v letadle. Takže... Mě samozřejmě zajímalo, jsem věděl, že tady bude Michal, jak mě zajímalo, jestli vlastně ta kladba se týká jenom piva, anebo se týká také vína. My jsme tady z Láďho vzali trošku do sendviče. Ano. A hned jsme před začátkem pořadu mluvili o tom, kolik má Láďa doma ještě vína z Bordeaux a kolik mu zůstalo. A překvapilo mě teda, že Michal říkal, že prostě alkohol je jed
A týká se to i vína, jo? To mě trochu šokovalo, protože určitě víš, že víno má pozitivní, červené víno má pozitivní důsledky pro lidské zdraví a nenáhodou se ve Francii dožívají v průměru mnohem vyššího věku než v Evropě. A teď tady Michal nám vpálí, že to je jed. Ne, ten je úplně vedle. Hele, a vemte si, no. Když ten alkohol, že ho člověk pozře, proč ho zvrací pak, že jo? No, ale to jako je mírou. Ne vždycky. No, ne vždycky, ale protože tělo špatně, se s tím pere, že jo? Protože špatně předtím něco snět. Ano. Ne, ale Vláďo, pochopil jsi Michala, co tím chtěl říct? Má tam kus pravdy? Nějakém vzkazu směrem k novým generacím, k mládeži? Já jsem to pochopil, mě se akorát nezdalo, jako proč to bylo takový šílenství, byl to jeho názor, který jsem chápal, proč, co tím chci říct, že profesionální sportovci teď v současné době už si nemůžou dovolat pít tolik alkoholu nebo vůbec hodně alkoholu, protože hrajou často za sebou, mají ten program takový, že to tomu tělu škodí. Hodně alkoholu samozřejmě škodí tělu. Já si myslím, že si dá člověk na spaní jedno pivo, že to neuškodí, ale dobře, každý máme nějaký na to názor, ale mě spíš se překvapilo ta lavina, která se spustila, že byl až tak kritizovaný. Já jsem ho pochopil, co tím chtěl říct, jo. Správně by to tak mělo být, ale prostě zvlášť tady u nás v Čechách jsme zvyklí si to třeba pivo po tom fotbale nebo po hokeji. Vím, že hokejisti taky nejdou daleko, aby si dali jedno pivo po nějakém zápase si dát, ale je potřeba vědět, kdy a kolik toho alkoholu, si myslím, nejde jenom o pivo, ale i o to víno, si myslím, je důležitý vědět tu míru, kdy si to dovolí, kdy si to můžeš dovolit a kdy prostě za žádnou cenu nemůžeš. Ale Van Buren možná myslel malý, ne? On říkal pár piv, možná myslel malý, že jo? Pár malých piv, to tam neřek teda, no. Neřek, ale já jsem tomu rozuměl, myslím i tu euforii toho Mika, když dáte hat-trick, tak prostě řeknete něco, co si myslíte, že je v pohodě a vlastně to ani tak nemyslíte. Já myslím, že zrovna Mik není kdo ví, jaký velký pivař, co ho znám ze Slávie. Takže spíš to řekl tak, že jak to řekl po česky, že my z Čechách jsme jako pivní národ. Ale je to Holanďan a oni taky jako umějí za to vzít. Taky, no, ale prostě, tak když se mě zeptal novinář otázku, a co budete dělat, teď nedáte si náhodou něco, jako nějaký večer, tak právě v té euforii on třeba řekl, jo, jasně, jak si dáme na večer, dáme si nějaký pivo. Myslím, že to, že Mik je takový, řekl bych, takový dobrý profesionál, že to ani taky tak nemyslel, že by po každém zápase potřeba pít alkohol. Co rozhodčí, dá si taky po zápase pivo? Na uklidnění. Tak my samozřejmě máme nějaký striktní pravidla, co se týče těch příchodů na zápas, ale myslím si, že jedno malé pivo, to teda dodržuji já po zápase, na škodu není. My jsme v naší republice takový selektáři, že buď jako ten alkohol pijeme a propagujeme to, anebo ho nepijeme vůbec a striktně to odsuzujeme. A přesně jak tady zaznělo, já si myslím, že je pivo a víno není alkohol, víno je dokonce lék a tímhle já musím i pozdravit svoji kolegyni z redakce Denisu Doležovou, protože ta moc dobře ví, jaký já mám vztah k bublinám, takže tímto jí zdravím. Aha, ale hele, tady to... Láďa pleská, Michal ne. Já si myslím, že právě třeba i v nižších soutěžích se dává, rozhodčím dává štampelička před zápasem, aby se jim jako líp pískou. Domácí to zkoušej a někteří rozhodčí odmítnou, ale a některý to nedokážou. Ne, takže já si myslím, že kdyby se chtěl s trubičkou před začátkem zápasu, takže by jsme měli všechny problémy, že by nás neměl dopískat. Myslím si, že by to byl problém. Jako. Ale jako Michal úplně žasne, když tohle to si. Že to, že dávají kluby takový občas někomu. Já jsem v této situaci nikdy nebyla. A... No, tak a pak na ně čekají policisté, značky, když se prohraje. No a tak to víno ve Francii, pijou fotbalisti víno? Tak víno se pije naprosto běžně třeba k obědu. To vlastně je součást kultury. Nemůžu říct ani, že to je alkohol. To je vlastně součást života, součást společnosti. A jak říkám, já tady nechci znít jako nějaký propagátor, velký propagátor vína. Bavíme se o červeném. Ale my jsme, když jsme byli mladí a hráli jsme, tak jsme říkali, že jsme tak pomalí kvůli tomu, že u nás se nepije víno, ale pije se pivo. A možná Francie může být příkladem toho, že ta kultura toho Středomoří je založena mnohem více na tom vínu, než na pivu. A možná to bude důsledek. Já jsem neviděl teda čísla, že by to někdo potvrdil, ale asi to tak bude. Tak asi to téma opustíme, ne? Co? Jako já jsem se k tomu vyjádřil jasně. A... Nemám k tomu víc co říct. To je fajn. Já musím říct, dneska už poprvé usnu, protože jsme si to vysvětlili, ale já jsem týden nespal, když jsem si to probíral, ty jeho výroky a generace a děti a tohle. Ne, ne, ne. Ne, tak jako, když se teda ještě k tomu, jak já už k tomu mám co říct. Teď. Dobře. Dej si můj... před závodem malýho panáčka, uvidíš, jak ti pojedou lyže. Já mám zbrojní... já mám zbrojní průkaz a já nemůžu... pod vlivem alkoholu ovládat zbraň, ale můj brácha vyrůstal v profesionálním týmu
do 19 let a myslím si, že v současné době není český fotbalový prostředí nastavený tak, že jsou zodpovědní a že vědí, kolik si můžou dát a nemůžou dát. Takže vím, co se tam dělo, jak to vlastně tou společností, tím fotbalovým prostředím ty generace jdou nahoru a nemyslím si, že to je pod kontrolou, takže proto jsem se i tak vyjádřil. Teď tady mluvím na vážno, jsme v zábavném pořadu, já tady nechci rozebírat do detailu fyziologické účinky alkoholu a tyhle ty věci. To vůbec, tady se máme smát a ne tady přehazovat si diskuze, takže proto říkám, každý, kdo si to chce, tak když dá do Google alkohol a sport, tak mu vyběhne x článků a může se o tom osvětit sám a to je celý. Ne, tady se máme smát a Láďa teda, ten se úplně orosil, ten se vůbec... Ne, já si myslím... Já si myslím, že to je veselý pořád. My víme, že jsme Češi, já si myslím, že režisér tohle pořadu ty jeho příspěvky vystřihne.